Já vás zdravím, přátelé. Dneska tady mám pro vás první dojmy na Dacia Duster. První dojmy. Takhle, já už jsem tady toho nového Dustera měl a předchůdcem jezdí můj děda a moje tchýně s tchánem, jakoby, takže vlastně já Dustera velice dobře znám. Nebo znám teda hodně jeho předchůdce a tohle to je dvojka, kterou už jsem tady taky měl. A dneska je úplně ideální podzimní počasí, který já mám hrozně rád, na to, abych vám ukázal, nebudou to klasický první dojmy, ale ukážu vám takovou podzimní projížďku v nějakým mírnějším terénu. Kufr si asi ukazovat nebudem, nebo mám ho ukázat. Ukážem si kufr, taková štěrbinka. Místa je tu dost všude. Sedačky jsou docela fajn. Tak, vítejte na palubě Dacia Duster. Tak, hned si zapneme tadyhle kamery, což je výborná věc u těch roadů. Najdete to jenom v těch lepších výbavách u Dusteru, ale prostě má 4 kamery. Přední, zadní a boční v zrcátkách. Takhle také je krásně vidět, vytočím kolo, tak ho tam takhle krásně uvidíte. Tak, můžeme pomalu vyrazit. Je tohle teda jenom verze s pohonem přední nápravy, takže nečekejte žádný offroadový ježdění. Ale i ta předokolka prostě vyjede fakt jako dost a hrozně vás dokáže překvapit. Jedeme teďka prostě půlmetrovou trávou. Určitě předokolka, on de facto ani Duster není dělaný do žádného jako fakt těžkého terénu. Určitě ho zvládne, ale není to myšlený tak, že byste každý den ho měli tahat do terénu. Jo. To určitě ne. On na ta Dacia taky není prostě konstruovaná takovým způsobem, aby vydržela takovou razanci. Ale zvládne podstatně víc než dejaká většina SUVček dneska. To je taky pravda. Máme tady vyhřívaný sedačky, máme tady automatickou klimatizaci s těma hezkýma ovladačema, s hezkou řadičkou, mně se to fakt líbí. Nejsem si jistý, jestli tenhle Duster má i tu telemetrii, ale řekl bych, že ne. To je jenom eco režim, driving eco. Tak asi ne. Ale ten Duster ve čtyřkolce, který jsme měli, ten ukazoval i jakoby náklon auta. To bylo hodně zajímavý, takže jediný, co tady máme jako zajímavého navíc, tak jsou ty kamery. Tak já koukám na přední kameru, abych něco nepřejel, kdyby tam byl třeba shooter. Ona je fakt, jak je umístěná jako níž, ta kamera. Není úplně dole, ale níž. Tak vám fakt jako hodně hezky dokáže pomoct s nějakou překážkou. Když by tam opravdu něco bylo, tak vy to takhle až tak dobře neuvidíte, ale tady, ještě když si zpomalíme, tak prostě krásně byste tam viděli kámen nebo něco. Což prostě nechceme přijít o ty krásný litý kola, že jo. Je tady ta nová 1.3, která má 110 kW, což je na Dacia teda fakt jako dost. I na Dustera je to dost, i když je to už dneska víc Renault než Dacia. Duster je jediná Dacia, která má fakt hodně dílů, opravdu dobrých. A je to na něm cítit, ale to si řekneme až v plnohodnotný recenzi za pár dní. Dneska je to o takový podzimní projížďce. Já už jsem to říkal, ale já mám podzim hrozně rád. Celkově mně se líbí ty barvy, to, že nejsou vedra. Tadyhle máme vodárnu, tak zájem k vodárně. Tohle teda není zrovna žádný offroad, to je jenom štěrk. Ale ukážu vám, jaký je tady hezký výhled aspoň. Jo, a nic tady nevrže, jo? Neslyšíte, že by tady něco vrzalo, bouchalo. Je to prostě levný auto a... No levný, on ten techroad taky zase tak levný už není, jo. Na to se teda dostaneme taky až v recenzi, ale furt je to prostě jedno z nejlevnějších SUVček, musíte to tak brát.
tady je prostě nádherně, já to tady mám hrozně rád. A to asi každý, když se někde narodí, tak to má rád. Prostě Pražák vám řekne, že je to nejhezčí v Praze. Já bych zase každému Pražákovi řekl, že není na tu naší vesnici. Ukážu vám, jak to tady vypadá, když už tady jsem. Tak. Doufám, že to vidíte. Tady prostě kam se otočím, tak není žádný větší město. Přitom Prahu máme nějakých, já nevím kolik to je, 40-50 kilometrů máme Prahu. Jo, prostě tady za jedním kopcem tamhle je cukrák. Takže zároveň je to tady fakt takový pěkný v přírodě a na druhou stranu jsme tady fakt docela blízko té civilizace. Není to, že bychom tady byli opravdu odříznutý od světa. Jako to funguje ve spoustě jiných vesnicích. Počkat, ale sem já nechci. Nebo chci, jo, tak to objedem takhle ještě. Takže tak, hrozně se mi líbí ty barvy, já to mám fakt rád, já jsem na to úchyl úplně. Trošku to rozjedem, nebudem se bát, máme rastra. Vyplnatelnou stabilizaci to asi nemá, podle mě. Nemá. To je taky škoda, jako abych ji docela bral. Tadyhle si můžeme trošku překřížit nápravu. Jo, tohle už byste s normálním autem až tak nezvládli. Jo. Opravdu s tímhle autem je vám jedno, jak to přejedete. Ta světlá výška je prostě skvělá. Nájezdový úhly taky. Jo, vy se prostě rozhodnete, že to pošlete dolů. Já vím, že na té kameře to zase nebude vypadat, jo, ale tady je prostě opravdu hnusný hub. Je tam takovej rantl a já ho prostě na prasáka přejedu. Prostě úplně v pohodě. Teď jediný co, tak nám vlít do podběhu nějaký kámen, tam byl slyšet. Ale jinak, tomu autu je to úplně jedno. Jo, to je právě takový to typický vesnický auto. Já Dustry hodně potkávám, třeba já jezdím docela rád do Krušných hor a tam prostě každý druhej tak má Dustra. A je jasný proč, to auto je prostě levný a tu funkci splní dokonale. Trošku mi tady chybí teda ta kratší převodovka, která je ve čtyřkolce, která vám nahrazuje jakoby redukci. Když to tady žáte dvojku, tak to auto prostě letí 30 skoro. To je prostě hrozně moc do terénu. Takže to tady budete trošku ludrovat přes spojku, což je jako taky nevýhoda předokolky. Jo? Ono se to málo řeší, každý vám řekne, kupte si čtyřkolku, ona je lepší, ale málo kdo už vám řekne, že ta čtyřkolka sebou nese spoustu jako i jiných věcí. Jo? Není to jenom ten pohon, je to masivnější náprava, je to jiná spojka a je to hlavně jiná převodovka, takže ta spojka vydrží víc a ta převodovka je krátká. První tři rychlosti jsou mnohem kratší, takže nahrazuje vám to jakoby chytře redukční převodovku a je to velice jako chytrá věc. Myslím si, že málo co to dokáže tak jednoduše nahradit. Asistent rozjezdu do kopce, super věc, teď mi to auto prostě nepopojelo. A můžeme si to zkusit, jo? Tady je takovej hnusný kopec na štěrkový cestě. A zase, on je prudkej, fakt prudkej, jsou na něm ošklivý kameny. To ani není štěrk, to jsou si fakt šutráky ostrý. A nepřejedete to s každým autem, tady prostě jezdí traktory zpravidla jenom. Jestli se na to dívá někdo z našich místních zemědělců, tak vás zdravím. Vám se na to kouká Vašík třeba. Tak. Vaší koníci tady nekurvím, jo, na louce. Žádný prasárny, aby se jako věděl. Tak, tady, hele, tady to můžeme krásně přejet a otočíme se zpátky a zkusíme se do toho kopce rozjet s tou předokolkou. Si myslím, že to bude jako hodně znát. Jo, že ta předokolka, že ji tam fakt budeme víc ludrovat, že třeba ucítíme i spojku. Jo, ale člověk to nesmí přehnat prostě, jo. Spojka se může zahřát, ale nesmí se přepalovat. Jo, ta dvojka už se dusí, takže prostě jednička. Já nevím, kolik tady je stoupání, ale myslím si, že takových 10 stupňů je tady určitě. Tyhle to možná bude i 12, jo. A zkusíme se prostě rozjet, já se najedu někam, kde nejsou ty ostrý kameny tolik, aby jsme neudělali defekt pneumatiky zbytečně. Tak, tady to zkusíme takhle, já to najedu víc té trávě. Tak,
Jo, a ve chvíli, kdy dáte jedničku, pustíte brzdu, auto stojí. Stojí chvíle, ono to pak pustí, jo, teď už to pustilo. Tak, a zkusíme se teda rozjet. Start stop máme vypnutý, že nám to do toho kecat nebude. Zapneme si tu kameru, ať trošku vidíme teda před sebe. Jo, levý kolo mám napůl v trávě, pravý kolo mám na tom štěrku a přede mnou je to volný, takže kamery superová věc a můžeme to teda zkusit. Úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Chce to trošku citu s tou spojkou, jo? Ne jí úplně přepalovat. Ono přece jenom, když to budete pouštět takhle, můžeme si to ještě jednou ukázat. Jo, ani jsem jí nezacejtil, jo? Ale přece jenom jsou dva typy lidí. Jo? Jeden typ je jako já, který se nebojí ten motor poslat na hranici toho, kdy začne chcípat. A tý spojce to nedá tolik zabrat. A pak jsou druhý typ lidí, kteří to prostě pošlou do vysokých otáček a pouštějí pomalu. A to i nejvíc napalujete. To si můžeme taky ukázat. Jo. A už cítíte, že tý spojce se to nelíbí. Vy vlastně hnedka pálíte v tu chvíli. Furt jí teda necítím. Ale tohle to jí prostě nedělá dobře. Jo. Ideální je, jak říkám, pustit to a dát si tam třeba jenom 1800 otáček, ten motor to bez problémů zvládne a pustit jí trošičku rychlejší, jo, fakt jí nedržet a úplně v pohodě, jako s předokolkou. Jasně, kdyby tady byl sníh, už jí trošku cítím, přece jenom tři rozjezdy do takhle prudkýho kopce, proč blikám, ty vole. Přece jenom tři rozjezdy do prudkýho kopce úplně obvyklý nejsou, jo, ale lehonce za smrádla. Ono to auto má taky najet na nějakých 5000, že ona je opravdu ještě nová, takže ona ještě takhle je to běžná věc, že si trošku zasmrádne. Tak. Teď máme takový příjemněj boční náklon. Nevím, jestli tady teda projedem, tady je to teda pěkně vysoký, uvidíme, když se zkusím jet po tom kraji. Jo, tady taky jezdí s traktorama, koukám, takže to povedeme po té stejné lajně, pokud možno, aby jsme jim to tady zbytečně nevalchovali. Jo, tady evidentně někdo jel. Jo, teď už teda dřeme spodkem, teď už je to slyšet, tohle už je fakt vysoký. Říkám, tohle není žádný offroad ježdění, jo, to co vám ukazuju. Tohle je prostě cesta, kterou by měl Duster bez problémů zvládat. A zvládá. Zkuste sem vzít nějaký to SUVčko, nějakou X3, X5, něco takového. Uvidíte, jak se jí to tady nebude líbit. Duster je prostě auto, který tenhle účel strašně dobře splňuje. A splňuje ho i proto, že je levný, že vám nebude tolik líto ho sem poslat a trošku mu řeknu poškrábat lak, protože vlastně v tom terénu ho trošku vždycky poškrábete a nebude to nikdy tak čistý prostředí. Já jsem teda fakt nakloněnej teďka, to už se mi nelíbí. Tak, tady to pustíme dolů, zajedeme na asfaltku a můžeme pomalu odjet. Připadá mi, že teda Dacia zapracovala na těch předních senzorech. Ne, počkat, to je hlídání mrtvýho úhlu. Tak ne, kecám, tak nic. Tady totiž minule byly strašně otravný přední přídavný senzory, ty teda asi už nejsou, nebo jsou přepracované. Ale už tady zdaleka tak neotravujou. Tak vyčistíme podvozek trochu. No tohle už je vysoká tráva už opravdu. Jo, ale úplně s lehkostí. Není tady asistent jezdu kopce, což ta čtyřkolka má taky. Ale jak jsem říkal, ona se nepočítá s tím, že s takovýmhle autem předokolce budete takhle zdolávat terén. Jo. Tam se počítá s tím, že máte prostě vysoký auto, že se vám na něj bude dobře nastupovat. A že zdoláte prostě jednu poněčku měsíčně, až pojedete na chalupu, jo. To si myslím, že je takový ideální využití Dustera. Jo, a úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Já fakt mám Duster rád. Tak jo, to byla taková krátká projížďka s Dusterem a já se na vás těším za pár dní u plnohodnotný recenze na tohle auto. Ještě vám ukážu, jakou tady máme pěknou alej stromů. Tady docela rád taky občas fotím auta. Fotil jsem tu Alaskana třeba, jo. Protože taky zase sem nemůžete vzít třeba Megana RS Trophy, jo. Protože tady je to docela
vysoký zase to trávo. Zase, tady opět jezdí hlavně traktory, takže... Já to tady mám rád. Fakt to tady mám rád. Jo, dobrý, tak mějte se fajn a hoďte tam nějaký palec nahoru nebo odběr a za pár dní tu máte plnohodnotný test na tohleto auto. A pokud chcete do testu nějaký jiný auto, určitě mi to napište do komentářů. Tak se mějte hezky a čau. Jaradí, jarada. Jestli pak bych to prodal přes ten les, ej to. Za mnou se nikdy nejel. No, uvidíme.